místo K1 tu máme zase zápas boxu. Spartiška váha Filip Kolár proti Miloslav Pavek, které můžeme teďka vidět. Já osobně Filipa Kolára znám a je to tvrdý borec, musím říct. Takže jsem fakt zvědavý. S dresem zbrojovky Brno. Myslím, že Filip dostane podporu těch domácích. Každopádně zápas je zase 3x3 minuty, což je většina zápasů, které dneska večer uvidíte. Kromě zápasu Miloše Beránka proti Mirkovi Šerbanovi, který bude následovat potom, to což bude velmi krásný zápas. Ale teďka se těšme a soustředíme se tady na tento. Super těžká váha. Filip Kolár proti Miloslav Pávek. Miloslav Pávek má trošku výškovou převahu. Borci se přestřelujou. Trošičku mě dokonce překvapilo, že Miloslav Pávek začal takým tempem. A Filip Kolár se snaží si nějak srovnat ten svůj styl. Borec v modrém trošičku se na tomu polevil, ale teda cítím to i za něj. Říkám si, že teda asi má ránu, protože způsob, jakým se vždycky Filip Kolár, jak se mu pohne hlava, tak si myslím, že je tam co cítit. Pávek rozjíždí kombinaci úderů na tělo. Jako na tělo, na blízko, chci říct. Ale trefuje. Trefuje to dobře, no. Musím říct. Dobro to Filipovi. A překvapuje mě, jakou má rychlost, jakou má dynamiku v těch úderech. Nečekal jsem to, chováme tělem. Ty údery dávají zabrat, je to poznat. Takže si myslím, že tohle první kolo asi patří borcovi modrém rohu, protože to jde fakt cítit. A vždycky ta kombinace z vidáku a háku. Přechyce na nod, dál. Je to tak. Aby se... Dostávám se do počítání. Tak tahle kombinace úderů teda byla osudná Filipovi. To bohužel šlo poznat, že mu dávají zabrat. A... Jde se dál. Poslední 10 sekund. Pávek se snaží dojít si pro to svoje další počítání, ale Filip mu to nedává ani tak.
a konec prvního kola. Určitě si pamatujete tento zápas, který dle mého názoru byl tím nejlepším a řekl bych, že byl naprosto unikátní toho minulého garážového utkání, čili Filip Kolár versus Miroslav Pálek. A i teď musím říci, že je velice atraktivní zápas, plný emocí. Filip tam ty údary bohužel sežral. Plný těžkých tvrdých rán. Miloslav Pávek v modrém rohu. Tohle kolo zadominoval. Rohu červené Filip Kolár. A rohu je Miloslav Pávek. Jdeme do druhého kola. A my se připravíme na druhé kolo. Myslím si, že že Filip bude muset trošičku ten svůj styl změnit, protože tímhle tempem se bojím, že by došlo brzo k dalšímu počítání. Protože ten Miloslav Pávek dobře trefuje ty brady. Není tak dominantní teďka v tom druhém kole. Dobrá výměna, Filip uhol dvakrát, poslal tam do spodky. Pávek je opravdu překvapivě dynamický. To jsem... Dobře trochu bude. Filip červenou hrou. To musím říct, že já osobně jsem byl fakt teda překvapený. Dobrá, Filip Kolár vyřešil kombinaci úderu a zatlačil. Miloslav Pávek ovšem vrací a přebírá zase dominanci. Takže... Chlapi se přestřelujou. Pávek zase kombinace toho háku s tím zvedákem. Na toho hodně často vychytává. A Filip Kolár se dostává trošičku do potíží s fyzičkou po fyzické stránce. Miloslav Pávek mi přijde víc stabilní a že ten zápas líp zvládá. A drží si víc to tempo. A ty jeho údery jdou vidět. Jdou vidět, že Filip Kolár s nima má trable. Dostáváme se do konce druhého kola. Filip Kolár tady atakován přímo. Miloslav Pávek a Filip Kolár si vyměnili údery dál, ale pořád si myslím, že je to jako zápas pro Miloslava Pávka, nebo aspoň první dvě kola. Filip se tím předklonem hodně k tomu, že dostává ty spotky vlastně. Ještě tím, jak je teda spotky, zvedáky. Ještě tím, jak Miloslav Pávek je vyšší. A vychytal brady vše. Už to trošku... Pozor na ty údery po gongu. Dramatický zápas Filip Kolár Černého versus Rokodilí. Dáme to do třetího kola. Miloslav Pávek už je v druhém kole. Je dokázal udělat počítání. A přijde mi, že Filip Kolár v rohu červeném se určitě tohle kolo trošičku probudil, trošku se vrátil k životu. Ke konci už byli oba borci vyřízení, to šlo vidět. Ale určitě pro něj hrálo víc toto kolo než první kolo, které jako Miloslavovi Pávkovi hodně sedlo, které vrcholilo vlastně i tím počítáním. Tak dáme malou
rozhodčí vidící a ta prvá znamená jedna. Je tady třetí kolo! Tady je třetí kolo. Jak jsme mohli slyšet. Filip Kolar. Začíná, ale tady můžete vidět přesně ty údery, o kterých mluvím. Který vlastně tomu Pávkovi ten zápas dělá, no. Má tam čistější to trefování a fakt to jde hrozně poznat na tom Filipovi. Že ty údery tam fakt jsou. Jestli to tímhle tempem a tímhle způsobem půjde dál, tak je to určitě zápas. Milosová Pávka. Borce v modrém rohu. Tak ale Filip pořád nic nedává zadarmo. Snaží se to pořád urvat. Pávek se hezky pohybuje. Uhýbá těm úderům. Tak. Filip pořád drží tempo. To jsem překvapený. Čekal jsem, že to trošičku sklidní, ale pořád se snaží a pořád tam ty kombinace posílá. A Miroslav Pávek tam pořád jede ty své kombinace těch zvedáků a háků. Úspěšně uhýbá úderům Filipa Kolára. A boxerský zápas v super těžké váze se dostává do konce třetího kola. Filip Kolár-Lope po dechu. Přesně. To jsou ty úder, no. Prochází. Ale už je Pávek jako klidní tempo. Už se borci tak přestřelujou. Nevím, co by se musel stát, aby... Přesně ta kombinace. Ona slova Pávka, když mu tam sedne. Zvedák hák. Myslím si, že jí tam... Super těžké váze se super těžkými ranami. Byla to bitva. My počkáme na předání dálečku, které se možná po tomto zápase budou maximálně hodit od společnosti na přikole. A uvidíme, jak to dopadne. Třeba to rozhodčí vidí jinak než já. A už znamení těze a výsledek tohoto zápasu na mě máme prosím poklid. V tuto chvíli rozhodčí rozhodli, že na body se stává vítězem tohoto zápasu za vodný rok Miloslav Pávek! Je to tak, jak jsem říkal. Ale díky patří i potlesk Filipu Kolárovi. Miloslav Pávek se stává vítězem super těžké váhy zápasu proti Filipovi Kolárovi. A myslím si, že přesně ta kombinace toho zvedáku háku byla ta, která hodně dopomohla. Protože se tím vydobil i počítání v prvním kole. A rozhodčí to tím pádem viděli, bude ve stejněké.